Pomóż mi tego nie działa. Stop it, Lucy! Kdo to má snězené a začne se koukat na Scooby-Doo? Tak začnu. Začneš Lukyho, tak ti řeknu, že je Dick. Že je tak Dick, máme Dick, že se tak hrozně moc. Ale víš co, já se tak snažím tlačit na nějaký ty educational hračky, takovýhle on opravdu.